přišla na pomoc, veď. Já vím, no, já ti nechci ublížit, no. Jasně, ale tímhletím velkým klepetem on vždycky si nahrabe hroudu. Jo. Písku a vyhází. Tím velkým si udělá takhle hromádku. Pouštím tě, holka si tě prohlídla, ze spoda, z vrchu klepítka, jo, zkusíme, jak máš klepítka silný. Ale držel to. Tak pá. Ahoj.